zkušenost, skoro nikdy nemá zlost. Ona je hudebnice tělem i duší, vždy ti nemě, vždy to tak sluší. Rozumí kanvě a umělé inteligenci, ale ten čím to ještě nekončí. 5 osob v jedné, to se jen tak nevidí, ale nejsem si jistá, jestli někdo závidí. Vidíš teď černo, přichází další, někdo by mohl říct, že jí tam straší. I když 4 z vás jsou v pohodě, nechej tu páto náhodě. Nejvíc válí Elia a Venka, dneska jí přijede na návštěvu strejda. Jenna to je jiný kafe, to se musí nechat. Když se Jenna objeví, měl by začít spěchat. U Jenny nevíš nikdy, co udělá. Jenna občas bývá pořádně zmatená. Jakmile se probudí, ber nohy na ramena, protože moc dobře víš, co to pro tebe znamená. 5 osob v jedné, to se jen tak nevidí, ale nejsem si jistá, jestli někdo závidí. Vidíš teď černo, přichází další, někdo by mohl říct, že jí tam straší. Učitelku připomíná, kde však zrovna je tak zapomíná. Koiru jsem moc nepoznala, nevím, co o ní říct, všechno je to zamotané, mohla bych se splíst. Podle mě je Koira bytost odměnění, nevím ale vůbec, na co je zaměřená. 5 osob v jedné, to se jen tak nevidí, ale nejsem si jistá, jestli někdo závidí. Vidíš teď černo, přichází další, někdo by mohl říct, že jí tam straší. I když 4 z vás jsou v pohodě, nenechej tu pátou náhodě. Nejvíc válí Eli a Vejda, dneska jí přijede na návštěvu strejda. Malá dušička, která umí udělat roztomilá očička. Ellie potřebuje často obejmout a chránit, ona chce být v bezpečí a aby jí měl kdo chránit. Ellie je takové naše malé sluníčko, které chce brečet, obejmout maličko. 5 osob v jedné, to se jen tak nevidí, ale nejsem si jistá, jestli někdo závidí. Vidíš teď černo, přichází další, někdo by mohl říct, že jí tam straší.